Dobrý den. Když sem přicházíme, tak si uvědomíme, jakou odvahu projeví stavební společnost, když pořádá takovéto setkání v ulici Na Zbořenci, nazvané podle hrádku, že Karla IV. Z roku 1380, navíc blízko svatováclavské trestnice, dneska je teda už zrušené, což je vždycky takové jako memento, ale na druhou stranu právě v těchto těch místech v roce 1848 byla podána petice císaři pánu za to, aby něco dělal s českými zeměmi a zrovnoprávnil je. To znamená, jsme na místě, řekl bych, docela dramatických změn. Ano, vím, že mám mluvit 15 minut a zkusím se to jako pohlídat. Co se dneska děje s počasím a jaké to má dopady? Je taková jako první věc, která je vždycky varovná, je to oteplování toho severu, které způsobuje vlastně úplnou změnu a redistribuci větru, které nosí vláhu. A je to záležitost, to znamená tato přicházející změna, i kdybychom nemluvili vůbec o oxidu uhličitém nebo o lidském prvku, tak je to většinou i ta přirozená oscilace trvá 20 nebo 30 let, někdy až 50 a pravděpodobně prvních několik let máme za sebou. To znamená, k aproximaci budoucího klimatu se nejlépe dostaneme tak, když si uvědomíme, jak bylo posledních 5 nebo 10 let dozadu a vezmeme to vlastně, hodíme to do budoucnosti. Takhle se nejčastěji vlastně jako pracuje. Tak v čem bude spočívat tato změna klimatu, respektive již probíhající změna klimatu? První věc, teda, která je zvyšování indexu extremity, ten se počítá několika různými způsoby, ale ta atmosférická nebo ta extremita toho počasí objektivně roste, a to zejména na severní polokouli. Protože my se dostáváme do nového chodu takzvané arktické oscilace. Představte si to tak, že na severu taková ta oblast toho chladu byla vždycky stíněna tou hradbou těch silných, rychlých větrů. Ta hradba padá, ten studený vzduch zatlačuje tryskové proudění směrem víc k jihu a to začíná, je širší, pomalejší a víc meandruje. To znamená, buď to ten meandr nás chytí tak, že ze spoda může pronikat teplý vzduch, jdeme tomu od Sahary, nebo vlhký vzduch z Atlantiku, to je jako další věc, a nebo naopak to může být obráceno směrem severu, to znamená zejména v zimě, k takovým jako 10-14 denním pronikům hodně studeného vzduchu. Pokud bychom se měli podívat na věc jenom z trendového hlediska, tak musíme počítat. Celkově teplejší zimy, tahle ta zima bude asi anomální, protože El Niño přijde s pravděpodobností 95%, pokud přijde s pravděpodobností 70%, bude sucho v Indii, Pakistánu a Afghánistánu a to velmi pravděpodobně bude mít další prostě sociální dopady, které si umíte představit. A včera za mnou byli Afgánci, abych vypracoval nějaký materiál pro afgánskou vládu o změně klimatu, tak si to vlastně začínají uvědomovat taky. Takže zimy můžeme obecně brát sice jako teplejší, ale počítejte s tím, že zejména ty holomrazy, a to jako velmi studených, jako týden, 10 dnů, může přicházet, pokud máte možnost dát, pokud je to vůbec finančně přijatelné, inženýrské sítě pod nezámrznou louku, klidně přidejte 10 nebo 15 cm, myslím si, že se to vyplatí. A i přesto, že se celkově dostáváme do světa, který je teplejší. Zároveň, když je takovýhle teplý podzim, který se opakuje v posledních letech, tak u nás v Asii, v Americe, často dochází k tomu, že ten hodně teplý vzduch se potkává hodně s tím studeným vzduchem a dochází k vysněžení, kdy během 24 hodin v té Americe napadá běžně ty dvě stopy a maxima jsou okolo 90 cm sněhu za 24 hodin. Jo, není to věc, která by se odehrávala každým rokem, ale bude se odehrávat určitě jednou za čas. Deště se posouvají spíš do podzima, spíš do zimní části roku. Zima trvá o něco déle, jako by ta zima byla posunutá tím teplým podzimem víc do jara. Jaro, jak víte, začíná náhle a je tady statistický trend, což neznamená, že to tak bude, ale že je pravděpodobnější, že to tak bude,
k vysoušení v první polovině roku, teda teplé části roku, a k větším srážkám v druhé polovině roku, teplého. Zároveň, prosím vás, teplejší svět znamená, že na světě se odpaří víc vody a atmosféra má větší energii, která je roztáčená tím kondenzačním teplem vody, kdy ta pára kondenzuje naspátek vlastně na vodu. To znamená silnější větry. V každém případě epizodický, Němci už to mají, jako ty větrní smrště, jo, je to velmi nepříjemný, zejména pokud stavíte na mořském dřevu. Obecně v tom létě se očekává, a ten trend je velice jako jasný, ke zvyšování počtu tropických dnů a vln vedra. Teďka k tomuhle, že máme tuto zkušenost všichni před sebou, že jo, tak jenom bych k tomu řekl něco vlastně hrozně málo. První vlny veder v tomto roce přišly do Indie v květnu a zabili. Oni ty číslo nemusíme je brát úplně jako na 100%, že se to nedá spočítat, jo. Dejme tomu 2,5 tisíce lidí, pak se opakovali v Pakistánu krátce na to, zase se ztrátami tisíců lidí, a pak jsme to vlastně prožívali v Evropě. Ale jako docela důležité si uvědomit, co znamená vlna veder, dejme tomu v takovém Pakistánu. Jo, především z pouští známe empirickou poučku, která říká, že teplota povrchu bývá teplota naměřená standardní meteorologickou metodikou plus 50%. To znamená, je-li 40, platí to za těch vyšších teplot. To znamená, je-li předpověď 40%, znamená to, že povrchy můžou běžně dosahovat 60 stupňů Celsia, tak teplota může dosahovat 60 stupňů Celsia. A teďka dochází k saturačnímu jevu, který jste si možná docela dobře všimli. Na začátku vlny veder máte furt někde kout, kde dejme tomu v noci 20 stupňů, ale na konci vln veder je rozdíl mezi teplotou na začátku noci dejme tomu 31 stupňů, na konci noci je 29 stupňů. Když se takhle na to podíváte, tak vlastně se na to zjistíte nebo odhadnete, že Pakistánci museli po dobu několika týdnů snášet v podstatě nepřetržité teploty nad 50 stupňů Celsia. To je doopravdy jako zamítá. Já jsem tu ty vlny veder vlastně chodil s teploměrem a hrozně zajímavá věc byla měření zejména pod slunečníkem a pod stromem. Jo, jako ukázalo se, že v tom městě tu největší stínící funkci mají stromy, které snižují teplotu o 8 až o 10 stupňů Celsia. Teploty povrchu trávy, když vysekáte trávu a zůstane tam holá země, tak i v našich podmínkách ta teplota běžně dostávala 52 stupňů Celsia. To znamená, po určitý chvíli prostě ty rostliny, které dlouho vydržely a neuvěřitelně, pak můžou během několika mála hodin vlastně naprosto skolabovat. K běžné situaci ve městě dochází v okamžiku, kdy teda ty povrchy pochopitelně kumulují teplotu. Takže když bylo, já jsem si to poprvé všimnul ve Florencii na letišti, že okolní teplota byla snesitelných 36 stupňů, nicméně v přítomnosti velké betonové plochy, teplota ve stínu byla 44 stupňů Celsia. To znamená, ve městě nestíněném stromy je běžně rozdíl mezi tou meteorologií uváděnou teplotou a reálnou teplotou toho daného místa okolo 8 až 10 stupňů Celsia. To znamená, z 35 stupňů se vám stává 45 stupňů po dobu, dejme tomu 6 nebo 8 hodin. Suchá země potom hůř saje vodu. Jo, zahradkáři dobře vědí, že je dobrý jako jemně pokropit zemi před deštěm. Vznikají, nebudu líčit, jak to vzniká, protože na to nemáme vlastně čas. A výsledkem potom toho liáku, který přichází, většinou bývají ty přívalové deště. To znamená, vypadá to tak, že podobně jako v mediterránním klimatu budeme stále víc fungovat v režimu přívalových srážek. Přívalové srážky vyžadují zachytit co nejvíc vody na místě. Když se na to podíváte třeba z hlediska indiánského, já nevím, z Nového Mexika nebo něco takového, tak ta strategie těch tradičních indiánů byla vždycky taková zpomalit tok vody většinou příčnými hráskami, z níž některé byly složeny jenom z kamenů. Rozšířit ten tok vody do stran, aby se co nejvíc vody sáklo. Do budoucnosti jsou nějaké takové celkové tři strategie, že jak zacházet s vodou. První strategie, na kterou slyšíme nejvíc, jsou vodní nádrže a rybníky. Třeboňská soustava zachytila za původně roku 2002 víc vody než Vltavská kaskáda, například.
tato možnost je ale jenom velice omezená, protože když se podíváte na polopouštní oblast, tak doopravdy ten lem té vegetace je třeba široký jenom 5 nebo 10 metrů. To znamená, ta vodní nádrž pomůže, je-li to Vltavská kaskáda, k tomu, aby minimální průtoky vody nějakým způsobem fungovaly, aby řeka nevyschla, u rybníku pomůže několik desítek metrů do okolí. To znamená, druhý velký opatření je zvýšit tu retenci té krajiny, aby krajina byla schopná vody zachytit víc. Je to program na dlouhou dobu, začíná to lesem a utmění půd, všechno jste to už jako moc krát slyšeli. Třetí program se týká měst a ten se týká zejména velice důsledného sběru vody, ten water harvesting, sklizení vody. A zase máme x příkladů, zejména z té mediterální oblasti město Petra, že kde se doopravdy zachycovala voda z každé cesty, pomalu z každého čtverečního metru a sváděla se většinou do cisteren, přepouštěla se do dalších cisteren. Ten sběr vody je efektivnější mnohem, když probíhá na skalních površích nebo na střechách, jo, to už je vlastně jako jedno. A zároveň my si musíme uvědomit i tím, že když využíváme tu šedou vodu pro splachování záchodu, tak tím vlastně nejenom šetříme tu vodu, ale my tím šetříme do značné míry infrastruktura, zejména energii. Dobře, každý litr vody v sobě obsahuje určité množství energie. To je velice jako důležitá věc, vidět tuhle tu návaznost a zároveň ta šedá voda se dá ještě ekonomicky využít na místní závlahové hospodářství. Takže prosím vás, abych tady opravdu nepřekročil ten svůj čas. Jako vypadá to tak, že vstupujeme do nějakého nového klimatického období, ve kterém už částečně jsme, a v tomto období bude čím dál tím větší roli hrát minimální spotřeby energie, úspory na vodním hospodářství, nový způsoby hospodaření s vodou, jako je konkrétně ve městech recyklace a všude jinde v krajině zadržování vody, která tam spadla. A je tady ještě prostě jako jeden dopad, a to znamená, země, které tohle nezvládají, se budou propadat zřejmě teda v našem okolí do chaosu, a jenom bych citoval bývalého ministra zemědělství Iránu, který říkal, že když Peršany nezvládnou hospodaření s vodou, tak 50 milionů se jich bude muset vystěhovat. Děkuji za pozornost.